Čau, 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 vítám vás já, Playkec a Daya Robot u dalších dvou magořů hrají. Jo. Ahoj. Tak jo, v tomhle díle se budeme vracet do mých dávných vzpomínek, když jsme si hráli Toy Story. Já tu hru úplně zbožňoval, teďka udali do Minecraftu. Jsem jako malý hrál v jednom kusle, máme baterky životy, elektřina, máme hlad. Oh, ano. Klikni na ten checkpoint. Tak tady se budeme oživovat, ano? Ano. A jdeme tady. Jo. Já se při téhle hře dost možná budu i brečet. Tady se postel se ani neber, no radši jo, jednu. To si vám ty knížky, to přečti. Jo, takže kdo to bude chtít přečíst, tak může, ale já tomu moc nerozumím. If you're doing let's play on YouTube, please let me know. Takže to myslím, že chce, když tohle budeme hrát, jako let's play nebo něco takového, tak ať mu dáme autorovi vědět. A že nás tam možná někam napíše do nějakého listu. A prosím, dejte do popisku videa linku na můj YouTube channel. Planet Minecraft, Project Site, thank you. Tak jo, pokud tohle nějak zvládneme, tam to určitě dám. Počkej, hej, ještě jsem ti hodil další. Počkej, je, další čtení. Welcome to Toy Story 2. You know, in Andy House. Teď jste, vítejte v Toy Story 2 a nyní jste v Andyho domě. Creator of this map, Pitch Blacko from Poland. Že to nějak bylo vytvořeno v Polsku. To je adventure mapa a pořád se updateuje. A tam můžeme stáhnout si k tomu texture pack. Které máme. Ano, už ale máme. Ale ještě pravidlo tady. Ty jo, tolik čtení mi tady mučíte. No, ještě přijde. Za chvíli se mě převřeje mozek a budu mít další error. Rules, very simple. No, do not destroy anything, neníšte cokoliv. Beside coins that you must destroy to pick the up. Beside coins. Musíme zničit nějaký něco, pick to up, já nevím. To asi poznáme. Follow instruction and you'll never get lost. Thank you. Enjoy me. 5 months hard work. Děkujeme, že to na tom pracoval nějakých 5 měsíců. Což je teda dost. To jo no. A je to úplně úžasné jen takhle se kouknout. Pojď ven. Bude jo, to asi na dost partů. Jo a to, co myslel, co máme brát, tak to jsou takový penízky. A jo, penízky, jo, já budu brečet. A tady máme nějaké vybavení, tak asi vezmu zbroj, boty, jeden meč, nějaký baterky, a helma! Je, yeah, já budu bazraketák, já se zmloučejí. Je, yeah. Oh, no ty jo, těch to jsem teda vážně povedlo. Bože, počkej, já se taky oblíknu. Bazraketák vyráží. Oh. A proč máme kožený brnění, to vypadá jako kdybychom byli spíš ten kovboj. Tak to je napůl, víš. Aha. Vem si všechno, dvakrát. Ale necháme tady něco, tady máme checkpoint, když tak a... No ale oni se tam budou dávat další checkpointy, věřím. Už jsem si vzal loučete, se taky vem radši. Já mám už, ale vem si fakt všechno skoro. Tak vezmu ještě jedno náhradní. Já taky. Dejně nemusíme. Hlava taky bude náhradní. Se jsme ztratili naši hlavičku. Asi sundám, mě to docela štva. Mně se to líbí, já to nechám si. O, co to já? To jsou nějaké ty nastavení asi. Tak je to i polsky. Tady je to jdeme polsky. Asi semka. Tady jsme byli, to je to ten... Ale tady jo, něco vyskočí. Jo. Jau. Škoda. Teď ty. Šmejde. Je, počkej, já vím, co tady bude. Já vím, co tam bude, jestli si dal takovou práci, že tam by bylo ještě něco takového, co tam bylo v základní hře. Ty jo. Já budu brečet. Oh, bože. Víš, to je škoda. No. Já jsem to nehrál. Ty jsi to nehrál? Ty zrudo. Au! Ne! Uf. Hele, tady
Tady něco je, nějaký prasátko. Prasátko je v tom mamince, to mamince. Nech to být, nech to být. Jo. Moje prasátko. Kde je prasátko? Tady. Piki, piki, piki. Našel okay. Prasátko. Je, to jsou ty mince, to máme sbírat. Asi jo, tak to si to klidně vám. Možná to je v něčem jiným, ale když na to namíříš mířítkem, tak je takový červený, vidíš to? Jo. Jak to mám rozkoutat, mám to nebo to je prostě jen tak? No, mám to. I tak to mám. Tak. No, tam jsou další. Tamhle jsou další. O, to je takový sebevražedný. Ani nevím, kudy se tam dostat. Počkej, tamhle. Počkej, tamhle. Fuj. Někdo si nám něco hodil do kalhot? Málem. O, steak je blesk, to je hustý. Tady už asi nic nebude. Počkej, si ještě kouknu tady takhle z úhlu. A tam je ještě jedno zlatý prasátko. Já už se asi to... Víš co? Tak, já tam zkusím... Hele, tamhle prasátko a... Ne, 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 oh. First dead. Zůstaly ti věci. Zůstaly mi věci. Brutus. Po dolu. Hop. A já tam ještě to prasátko, já ho nenechám ale tam. Nemusíme mít všechny. Pojď radši, než se zabiješ. Ale ne. Třeba to dáme do toho zrychlený video a bude to vypadat úžasně. No tak nic, prostě je to kašlem. My jsme tady byli ještě do rána. To jo. Tak jo, co nás čeká dál? Já jsem, ještě jsme nechali v tom, holo, pavouce, ty vypadá hustě. Spider, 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 v tom Rexovi jsme nechali to, tu knížku a v tom je, že musíme jít do Andyho pokoje a tam nás čeká první quest. Tak jo. A tady je penízek. Penízek. Money, money, money. Tady něco. Penízek. Knížka, knížka, knížka. Takže jdeme, já budu číst přitom, snad to jde číst, nejde. When Andy play his sketcher does coin around the house. Tam jde kostlivec za tebou. These are points, find them much as you can. To moc nepochopil, ale že máme něco, že něco můžeme udělat, nebo co. Jaký kostlivec? Hele, on tam má Endermana, on sbírá, jo?
Kam teď? Takže kudy teď? Hele, dveře, dveře. To vypadá epicky, ten pokoj. Je, hele, moje postýlka. Jo. Takovou mám přesně doma. Je peníze, chceš ho? Penízek, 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 penízek. Moje, moje. Jdeme nahoru. O. Ono se to z toho hulí. Oh, co má nějaký domeček pro panenky? Aha. Hala, žebříku. Hop. Je tam něco? O, osvětlíme. O, penízek. Tak. Jdeme On tady? nás. Penízek. Penízek. Co si za to koupíme? Kofol. Kofol. Co tohle napsané? Don't jump. A tady truhlička. Já to taky miluju, tady takhle to vždycky byl, takováhle truhla, to bylo místo v tom originální hře, prostě jako že nějaké nápovědy k té hře. Koukej, koukej. Koukej, co mám. Penízek! Já mám knížku, která to byla, sakra. First quest? Jo. Finally you came. How long can I wait for you? Listen me carefully. In each room these are quests that you must complete to go to the next room. If you miss one of the you can lost. The first task is go to. Takže je nesrozumitelné pro mě. Ale tam je něco napsaný. Don't jump use ladder. Neskákej na tamten žebřík. Nechápu, ale to nemá. To je prasátko. Sandíšek. Co to asi bude tady? Ježíš Maria, na co myslí ten tvůrce? Je schválně, co z toho vypadne, jo? Počkej. Oh, knížka. Níčka, ještě něco? Co to vypadlo? Redstone na a planetka na a na. Tady mám planetka, slice, rudit a quest. Já to vyměním, budu vyměňovat ty knížky prostě, sakra. Quest tu, jo, tady. Great job, you made it. You found the first part of the key to the treasure. Your second objective is to go to the Andes bed and find the second part of the key. Takže první kolo máme za sebou a druhé máme pokračovat do Andyho pokoje. Ne pokoje, pardon. Jo, hele, Postele. běž k tomu prasátku a dej mu do zadku další ty knížky, které už nepotřebujeme. Jo, vidíš, tady peníze k seberu. Takže všechny tyhle knížky jsou nám na nic, takže dáme prasátku. A mě se možná, že to není jako takhle úplně. Počkej, že to není prasátko, ale nějaké divné štěňátko. No, vypadá to, že tady má i tohle. Já slyším Andromana. Tak ho nech na pokoji. A jo, tam je Enderman, já ho vidím. Nekoukám se mu do očí. Počkej, co to je za postavu? Taky něco připomíná. Nevidím, nedívám se na tebe. Jo, no to má zuby. To je hezký zuby. Asi se o ně pečuje, co? Co to má v ruce ten skeleton? No co to Jaký je? je? A je, to je ten laser bazův. Je, ty oni mysleli na všechno. Ne asi. Hej, pojď, tamhle je další žebřík. Kde? Je, tamhle. Okay, obejdem to tudy. Hop. Tam je prasátko dole. Aha, cože, pač, noob. Jo, Vidíš, taky mám. asi nemáme patchlight texturu, tak Detail. Tak jo, jdeme. tady peníze na něj, no. Je tady jeden. Máme tu dejít Budem vůbec. bohatí, bohatí. Jo, ale to je něco. Travel.
Kolik máš penízku? Já 6. 4, ať máme 10. To je vyšší číslo než 6 a 4. Fakt? Aha. Já nevím počítač. Počítač neumíš? Ne. Ale další. Musel jsem resetovat mozek. Neumím počítač. A, asi na to. Moje. Penížek. On má hlavě díru. Já už se začínám vybíjet pomalu. Hele, zabere mu oči. Bude slepé. Čorka biznis. Aha. A další, tady jich je. My jsme tě oslepili, promiň. Tak tam to asi bude na profesionální skoky. Wow, I'm master. Jo. Ha, I'm master. Ha, I'm master. Ha, I'm master. No tu postavu. Ne, vedle, tak já to ještě proběhnu. Holo, tady mám checkpoint. Bych sežral nějaký blesky. Ne, tak spajem pole. Já to zmáčknu. Aha, jo, tady jsem jenom uložil. Ne, tady ještě jedna mince. Piggy, piggy, piggy. Ti budu fandit, ať to dáš. Play, cats, play, cats. Play, cats. To zní trošku při tepě. Prostě víš, co myslím. Basket. Basket. play bas. Já vypnu si ty mraky, ty mi tady vadí, ty mraky. Já jsem taky genius. Ach, poslivec! Nechceš se ke mně portnout radši? Ne, hele, já jsem na posílce. Jo, já jsem tady uložil spam point. No jo no, hele, tady je další bednička, já se zatím dám pryč mraky. Ahoj, dinosaure, co pro mě máš? Vidrlepka, rudit a knížka. Takže, co máme? Oh, zase moc psaní. A to na dvě stránky, sakra. Great, you made it. You have found the second part of the key to the treasure. Now you must go to the commode. Cabinet. This big white something with earth globe on it. But be careful. There are lurking dangerous cockroaches inside of the cabinet. I hope you have your sword. Yow! A to byl tak lákavý. O, další jumpy. Takže teďka máme do nějakého kabinetu. Aby jsme se dostali do dalšího. Do další kapitoly, jako kdyby. A já zase spadl. Hele, tady mince. No tak běž za nějakým skeletonem, ať se tam zase spavneš. A není tam nahoře někde point? No je právě, že se spavneš zase na postele. Jo, dal jsem to. Autorský práva budu mít problém, já to vím. Já to vím. Ty to víš. On to neví. Kde jsi? Už tam skoro budu, už tam lezu. Po žebříku. Už jsem na Endermanovi. Už jsem jeho v hlavě. Máju prázdnou. Asi někde nechal mozek, jako já. To je možné. Of course. Je to dám. To dám. Dáš. Co to je? Torčka. Tady žebřík! Počkej, tudy se to taky dalo skočit. Dobrý. Hola, tady. Něco? Ale tady. Oh, tady. Čorka, čorka. A mám jablko a sliz. Hele, mám baterky. Já taky. Oh.
Žádné psaní? Výborně. Hele, asi máme jít tady dolů, co? Hop! Au. Počkej, tam ani nešlo doskočit. Chuja. Jsem úžasný. Já už jsem se lako, hele. Ty o mě pochybuješ? Trošku. Při skocích hodně. Co to je? Čárky. Ne, já jsem po něj bouchl. Genie. Já zdrhám. O tom a je další! Kolem mě jen tak projdi. Dívám se na zem. Hezký boty, pane. Ale tak asi jsem ho mohl naštvat, když jsem se na něj podíval tím mým ksichtem. O, creeper, to nám chybělo. Creeper? Jo, tamhle. Vidím. Asi tady tím to má projít. Hele, tady má jako ponožky nebo co? Asi jo. Já jsem tady zasek. Ten vypadá strašně na mě. Tady. No. Nic. Barabum. Víš co? To jsou ty bloky. Ty command. Can I help you? Yeah. Jsem ale spadl. Dívám se na tebe do očí, Endermene. Co uděláš? Nic. Lama. Asi tu deku jdu já. Si jo no. Za chvíli bude tma a Andy bude spínkat, musíme si pohnout. Jedu nám hapal. Poprvý já naposled. Ne, tady je prej i hodně jumpů a nějaký už jsou fakt těžký. Takže to musíme dát. Jako tady toho šuflete? Si jo no. Hele, truhlička. A oh, zase psaní. A předtím tam byly jablka a tam... Above tam... stars, nebo co? Great. Fur part of the key is yours. Now, it's time to find the lost part of the key. Boom. It's hide somewhere. Hide. Above the dresser fin find in a treasure will be yours. Zase jsem nerozuměl ani slovo. Ale to je detail. Kudy teď? Asi nevím. Tady. Jo, jenom. A to je raketka. O, raketa. Je nízkama. Tvé peníze budou moje. Hele, tady je hrníček. Hrníček, nechceš kavče? Jasně. Škoda. Tak jdeme. Ach jo. Zajímavá polička, že tady takhle má visí. Počkej, nahoře se vyspíme, aby jsme to, aby byl den. Vážně musím, mami? Já ty spíš brutálně, ty jo. Uká, já chci taky vidět. Lehni si. Ale ne, to byla asi chyba, jenom ty spadle spal, jako že jsi měl nohy tady nahoře a tady ve vzduchu byl. Taky tak spím? Jo. OK. Tak to je originální bazovo spaní, no. Lehni. No, takhle trénuje i v noci. Já chci spínkat, lehni. Nedělej hluk. A no, dobrý, staň. Jo, už? No, nefunguje to nějak. To je blbý. Hele, no, zase... Proč je... Je, ovečka! To v tom je, jo. Tvánčka, redstone, no. Redstone vám, ty už máš. Money. Ne, knížka! Teďka nevím, jaká to byla. Asi tato. OK, time to repair in machinery and get you reward. Go do it. Tak já tam narvu ty knížky zpátky. Máš 4 redstony. Nebo počkej, jeden, no, 4. Jo. Tak je sunday asi. A tady tam, máme si nastavit render distance na far. A smáčknu to. O. Strašidelná. Ale
tak to si teda vážně dal s tím někdo dost práce. Už vím, proč 6 měsíců nebo 5. No. Hola, čestka. Oh! Oho! Nové vybavení. Hlištazová ruka. Náboje. Toto. Toto. Náhradní helma. Žrádlo. Mini. Já mám tazovou ruku. Zdaj se. Je to brutální, je to úplně jak té hře. Jsme roboti. Jsem geniální. Máme i šípy dokonce. Já tam dám to kořený brnění. Taky to poškozený. Ale helmu, to si musím nechat. Počkej, já po něm střelím. To vypadá epicky. Great job, first quest is complete. Your next quest is waiting in the living room. Máme to počkat je... v living room, to je co? To je asi obývák. Jo, obývák, jo. Teda, hele, tam je point. Jo. Elevátor, to je výtah, ne? A? Jo, je to výtah. Počkej, jako nechoď tam ještě, tam jsou ještě skákání. O, škoda. To bylo, myslím, jenom pro penízky. Ale kostlivec. Stej se. A můj laser nemáš. O, dobře. To je bez... I ty šípy vypadají takhle dobře. Koukni se, to je laser. Tak jo, Taro, tady na schodech se zastavíme. A pokračování bude příště a my vám děkujeme za pozornost. Doufám, že se vám tento part z Toy Story líbil, ještě jsem se nerozvylečil, díky bohu. A pokud ano, zanechte laskavě like, nějaký hezký komentář nebo případně ten odběr. Pokud se nelíbilo, taky like, nějaký ten krásný komentář nebo odběr. Pokud to teďka trefím, budu mít miliony odběrů zítra. Já, budu mít miliony odběrů, úžasný. Pokud on trefí, nebudu. Teďka. To bylo zajímavý. Tak jo, nicméně, tak čau, mějte se a kecejte a těším se s vámi u dalšího partu. Čau, čau. Ahoj.